Moje jméno je Lenka Králová. Já jsem youtuberka, já mám na YouTube kanál, který se jmenuje V Transu, který se právě zabývá životem trans lidí v České republice. A kromě toho jsem taky členka výboru spolku Transparent, který se už, já vždycky takový přeřeď, vždycky říkám, že už působí na trhu 6 let, jo, ale nepůsobí na trhu, působí 6 let a snaží se zlepšovat život trans lidí v České republice. Spolek Transparent například pořádá podpůrné skupiny, dělá různé výzkumy, školí psychoterapeuty a psychology, jak s trans lidma zacházet. Pro trans lidi pořádá různé kulturní akce, v létě vejlety, pikniky a tak. Jo, pojďte dál. Zaujměte místečko. Tak, to by bylo ke mně. A teď bych vám ráda představila Andreu Poršovou. Andreo, vem si mikrofon, ahoj. Děkuji. Andrea je taky členka spolku Transparent a Andrea v tom spolku Transparent má právě pod palcem ty podpůrné skupiny. Andrea je žena mnoha profesí, nerada, když o ní takhle mluvím, ale dobře, ale prostě jsi středoškolská profesorka, z toho se nevykroutíš. Pěstonka, kolika dětí? 4, 5? 5. Pěstonka 5 dětí. A podnikatelka v takových jako tajných... Ne, hlavně nemenuji. Dobře, nebudu jmenovat, prostě jsou to nějaký jako... Asi by tady přijela zásahovka, kdybychom se o tom začali bavit. A do toho je i psychoterapeutkou, která se právě zabývá trans lidmi. Takže Andrea tady jednak je kvůli tomu, že asi nebude vadit, když tě tady zprostě vyautuju, že jsi taky trans žena a jsi zároveň rodič a staráš se o několik dětí, ale zároveň máš i tu psychoterapeutickou praxi, kam ti chodí asi i trans klienti a třeba i trans děti a podobně. Jo, jo, určitě. Já si myslím, že jich vždycky říkám, tak 60-70% klientely jsou lidi, kteří řeší identitní nebo sexuální problémy. Tak, já ti děkuju. A druhou hostkou je Jana Hanzlíková. Jana jsem přijela z dalekého Děčína. Ahoj. Ahoj, ahoj. Jana, prosím vás, má dneska úplně poprvé nějaký veřejný vystoupení, takže budeme jí držet palce, ať tě ta tréma nějak nepřemůže. A Andrea tady jinak už byla prostě v iDnesu a v Heroin a v České televizi a na televizi Seznam a tak. Andrea je ostřílená jako v těchto těch vystoupení, ale pro Janu je to úplná novinka. A Jana má tu zkušenost, že je partnerkou trans člověka. No ano, jsem partnerkou. Jsem 10 let ve vztahu a asi nějakých 4 roky vím, že moje drahocenná polovička je trans. A máte spolu dvě Máme děti? Máme spolu dvě děti. Starší holce bylo teď 6 let, klukovi budou teď v lednu 4. Možná si dejte mikrofon takhle, jako víc on zabírá takhle. Jako... Jo, takhle. Už je to lepší? Takhle je to lepší, díky. Dobře. No a já tady vlastně dneska jsem v roli moderátorky, ale zároveň jsem taky rodičem a jsem transžena, takže možná nějaké vaše všetečné otázky tady můžu zodpovídat i já. Já mám syna, který mu je teď 9 let a když jsem se vyautovala, tak mu bylo 6 let. U nás to teda máme udělaný tak, že syn mi říká tati, protože to jsme se tak s ex-manželkou domluvili, že to bude lepší, aby neměl pocit, že jako přišel o tátu, takže má furt mámu a tátu, akorát prostě táta je holka, oslovuje mě v ženském rodě a je s tím tak jako docela v pohodě. No a asi bych zůstala teďko u tebe, Jani, jestli bys nám mohla trošku přiblížit ten tvůj příběh. Jestli v jaký moment, třeba vy jste si říkala, že jste spolu 10 let s mužem Míšou. Byla během těch 10 let, byly už nějaké indicie? Začala jsi nějak jako něco tušit, že se něco děje? Na začátku vztahu, když jsme se seznámili, tak vlastně akorát Míša říká něco o nějakých
představách ženského světa, takhle jídle věci. Tak jsem si říkala, spousta spisovatelů píše třeba z toho druhého úhlu pohledu tak jako dobrý, takže občas nějaký to převlíkání do ženského oblečení, tak se říkám, tak jako dobrý, to takový, někdo to dělá, nevadí mi to. Je to takový jako neškodný celkem, no. Tak jsem to neřešila. Míša to netajila před tebou. Tohle jsme netajili před sebou, akorát to bylo takový, že jsem jako nechápala, o co přesně jde. Promiň, Míšo, funguje ti to? Já se nejsem úplně... Jo, dobrý. Pardon, se mluvám. Tam vlastně bylo smyšlené tak nějak nepochopení a Míša v sobě taky potom ještě hledala. A v začátku jsme to jako řešili, tak jsme vlastně přišli k tomu, že nevíme, jestli je to trans, anebo je to gender fluid. Mm-hmm. Je takový jako, že ten člověk... A bylo tam období, kdy vlastně to bylo spíš gender fluid, že ten člověk se jednou cítí tak, po když se cítí jednou mužsky, druhý po druhý ženský. Tak jsme nevěděli, jestli to tak, je to tak nebo tak. A Míša to před tebou netajila ne. Svěřovala se ti s těmahle těma pocitama. Tohle jsem řešila až potom po dětech, ale jako to oblečení, to jsem věděla už dílno. Úplně prostě jako na začátku vztahu. Na začátku vztahu. Prozradila bys nám ještě, jak starý jsou děti, jenom abychom si to mohli nějak časově zařadit? Děti jsou jako tečko? No, jako kolik je dětem prostě let? Teď, dneska. Moc je 6 a klukovi 3,5. My jsme to říkali, že táta je vlastně holka, že teď řeším nějaké to oblečení, takže děti jsou u toho vývoje. Mm-hmm. Děti to berou jako ve srandě, jako děti, že jo? Takže to je takový, táta je máma, nebo táta je holka, táta je princezna. Když bychom se jenom ještě jako kousek vrátili k nějakému tomu okamžiku, kdy teda Míša za tebou přišla, že do té tranzice chce jít. My jsme ještě začátku tam byli, že do toho přímo chce jít. Jsme se o tom bavili jako ve smyslu, že možná, nebo mě to jasný, takže potom ještě jsme řešili nějakého psychologa Míši. A vypadá, v podstatě má teda psychologa pana Procházku, protože je takovej... Jirku Procházku, ne ano. Ivo Procházku. Ne, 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 je důležitý velký rozdíl. Ivo Procházka není no. Psycholog, že jo? To je sexuolog, ke kterému se může chodit. Ano. No, takže to jste řešili s tím psychologem? Míša chodila sama za tím psychologem a tam vlastně došli k tomu, že to tak je... Že opravdu je trans, že to není gender fluid a jak se cítí a takovýhle věci. A pak jsme řešili takový to, jestli do toho jít nebo nejít kvůli rodině. A já jsem slyšela, jak se jako cítí a já říkám, hele, pro mě je tvůj život celkem dost důležitý. Já jsem s ním, já to jako přijmu a děti to vemou taky, no, tak. A co pak je jako ostatní do toho, že jo? A co si myslí jak okolí, tak to není tak důležité, jak se cítí ty lidi v tom jako co v tom žijou, že jo? Přece. Jak ty jsi se cítila, co to s tebou udělalo, když jsi z toho to dozvěděla? Začátky byly těžký pro mě. Ale když jsme o tom jakoby postupem debatovali a řešili to, tak jsme došli do toho stavu, že... Jak to říct? Že prostě... Že ať do toho prostě jde, no. Že tak, jako, když ten člověk to tak chytí, tak jako trápit se do konce života není úplně ideální stav prostě. No a to už jste měli děti? Tohle všechno jsme pochopitelně zjistili až po dětech. Kolik bylo dětem v té době? Je to tak 2 roky zpátky. Bylo to v lednu v Sematu a dávali jsme na ten nepopulární pořad Most. A pořad Most jste sledovali společně? Měl prostě nějaký vliv na to autování nebo na to vysvětlování třeba tomu okolí? Po tomhle pořadu viděla jsem ho teda akorát sama večer na YouTube nebo internetové televizi. A neměla jsem to vůbec dobrý pocity, protože ta trans osoba je pořád jakoby
okolo těch dělníků, kteří se neumí zrovna moc chovat, jo? Takže to pro mě nebylo vůbec jako dobrý pocit, ale pak jsem jako pomocí dalších lidí zjistila, že takový lidi naštěstí nejsou všichni a že ty lidi taky tom, jako s tím dokážou žít. Jak jste to potom, po té, co se Míša vyautovala tobě, tak jste se autovali i dalším členům rodiny, jako nějakým svým rodičům a Míši rodičům a jak to tam dopadlo? Rodině jsme se autovali v podstatě nedávno, až po delší době, protože jsme se dohodli, že to oficiálně řešit jakoby dlouho nebudem pro to okolí. Takže Míša jakoby měla takovýto období, že nejdřív jako nechat si na rozvlasy, na oblečení jsme řešili společně, aby to bylo takový nenápadný. Taková ta nápadná forma je, že ten člověk přechází z toho mužského oblečení do takového toho unisex, ženského sportovního oděvu nebo takového, že neučí přesně, jestli to mužské nebo ženské oblečení. A dneska už jako se Míša jakoby líčí a tak jako vypadá víc, čím dál tím víc ženský. A říká, že v tomhle to mi pomáhá i respirátor. Protože zakryje zbytek mužských rysů a pak má i takový příhody, jako pustíme paní a nebo když byla nějaký zdravotnický věci, tak paní povídá, že má paní máte kartičku manžela. Míšo, a co teda děti? Jak reagovali? Teda, Jani, pardon. Jak děti na to reagovali? Myslíš to autování? Dětem jsme to říkali, že táta je holka a děti mají takové to pohádko období, takže oni pro ně to bylo spíš tak jako takové jako aha, v pohodě, táta bude princezna, takže děti s tím jako nemají problém. Že tam není ten možná ten vliv nějakého okolí, který by to nějak kritizoval. A děti mají rádi oba rodiče, takže tam se pro ně se nic nemění. Rodiče zůstali stejný, stále vychováme a tam se jakoby pro ty děti opravdu nic nemění. Co kamarádi, spolužáci těch dětí, jak na to reagují, když vidějí Míšu třeba? Jsou tam nějaké problémy okolo toho? Děti mám zatím školkové, takže děti mi zatím nechodí s tím, že by to někdo v okolí řešil. Setkali jsme se teda s nějakýma reakcemi ve školce, kdy učitelky se tak jako usmívaly zvláštním způsobem a nechali jsme, až se teda usmívají, když jim to dělá dobře. Já mám takovou osobní zkušenost, že když jsem se vyautovala svojí manželce, se kterou jsme byli 15 let a v té chvíli jsme měli 6letý dítě, tak v podstatě od toho okamžiku už se jenom pracovalo na rozchodu. Jo, že ona měla prostě nějaký indicie celou tu dobu. Říkala mi takový jako typu, jako že OK, když se chceš prostě tajně doma převlíkat, tak si to dělej, já to nechci vidět a hlavně, ať ti to nějak nepřeroste a kdyby to přerostlo, tak je prostě konec. To mi vlastně oznamovala dopředu, takže já jsem z toho autování byla hrozně vyděšená a pak to tak opravdu dopadlo, že prostě ona tomu odmítla dát úplně prostě jakoukoliv šanci. Jo, že vlastně tím mým vyautováním pak prostě pár dní jenom prostě probrečela a pak mi řekla, ať si prostě začnu hledat co nejrychleji nějaký bydlení, že to prostě nedá. Mě právě fascinuje na tvým příběhu, že to u vás takhle nedopadlo a zajímalo by mě, jestli ti třeba po tom vyautování Míši tohle napadalo, že to není možný, aby to ten vztah nevydržel. O takovém tom stěhování od sebe jsme vlastně neuvažovali, vlastně vůbec. Akorát jsme jakoby nějaký věci řešili mezi sebou, mluvili jsme se o tom, že děti budeme vychovat stále společně. A bavili jsme se třeba o tématu komunitní bydlení, bydlení někde spolu. Tam je to ještě otevřený, jestli teda zůstaneme takhle v jednom bytě, nebo třeba se nějaké věci časem ještě změní, ale tam vlastně my nechceme, aby pro ty děti se něco úplně jako měnilo. A o tom rozpadu vztahu jsme neuvažovali tímhle tím způsobem vůbec.
Taky jsme si prošli různýma chvilkama, které pro nás byly absolutně těžké. V podstatě obě řešíme terapii. A nějaké věci kolem dalších věcí a kolem toho vztahu a já nevím, jak to pojmenovat. Já jsem ohledně toho taky měla různé nápady pitomí. Řešili jsme... Jestli o tom nechceš mluvit, tak... Vypadávají ti slova. To nevadí. Já bych se teď obrátila na diváky, jestli máte třeba nějaký dotaz na Janu. Jestli vás něco napadá tady v tom příběhu, co by vás zajímalo. Tak tamhle. Já mám možná dotaz teď... nechci teda vyhlasovat v závěr, který asi nebudu prošený, ale jenom si chci zeptat s tou terapií. Podařilo se najít nějakého vstřícního nebo vstřícnou terapeutku někoho? Je to pozitivní zkušenost? Nebo nějaký typ, protože to mě přijde zajímavý, teď hodně lidí. Ohledně terapeutu můžu říct, že je to stejně jako s běžnýma lidma. Jsou různý kvality terapeutů. Takže se dá najít slušného terapeuta i na pojišťovnu. Dá se to nějak řešit. A já mám třeba terapeutku, která je důchodového věku. Teď budu akorát řešit, že třeba brzo půjde do důchodu, ale v podstatě v těch názorech je taková dost otevřená. A zažila jakoby spoustu věcí a mluvila jako, že je dobrý, že o tom mluví, že o tom jednáme spolu, že na tom pracujeme, že to vůbec nejednoduchý téma. Akorát říkala o tom, že by bylo dobrý, kdyby ta společnost byla jakoby víc taková tolerantnější. Tak snad se toho dočkáme. Ale já věřím, že jo, protože vidím, že třeba děti už jsou jiný než ty starší ročníky. Tak vidíme to pozitivně. Tak děkujeme za dotaz. Ještě někdo by měl nějakou otázku na Janu? Vy jste dneska součástí tady toho, jo? Je to prostě diskuze. Protože je to krásný, jak se dokážete domluvit, takže to je úžasný. Tak to nebyl dotaz, to byl kompliment, děkujeme za něj. Tak, Andreo, ty jsi, u tebe to trvalo docela dlouho si uvědomit svoji identitu a začít řešit tu tranzici. Ty jsi už tu dobu měla svoje dítě, že jo? Kolik dceři bylo let? Wow. Nebo tak zhruba jako odhadem. Ptáš nějaký datum, já no, ne, jenom tak jako... Ale fakt je ten, že dceři bylo takových, já nevím, 17, asi 17, 18 let. Já tě taky blbě slyším. Jo, dobře, jo, takhle, tak já se dám takhle. Mm-hmm, super. Takže ve chvíli, kdy jsem to řešila, jo, protože já si myslím, že každý z nás je něčím netypický, tak jako každý jiný člověk, že jo, každý jsme v něčem. A to u mě to uvědomění netrvalo dlouho. Já jsem si to uvědomila, když mi bylo 8, že jo. A měla jsem to tak, ale do tranzice jsem šla pozdě. Hodně pozdě. Jak reagovala teda tvoje dcera na tu změnu? Dcera na to nereagovala nějak jako zvláštně, prostě v té chvíli... Já bych řekla, že ona jediná nevykázala jako žádnou reakci. Jo? Ve smyslu, řekla, no tak jo, no tak to tak máš, že jo, v té chvíli. Ale v podstatě asi víc reagovaly naše malí děti, kterým v té době bylo nějakých 5-6 let, že jo. A, takže to byly 4 a ty na to reagovali víc, ale v podstatě jenom jakoby se ujistili, jestli si budeme pořád stejně spolu hrát, to bylo takový zvláštní, protože my jsme vlastně, já mám jedno dítě, který mám vlastní a pak mám vlastně další 4 děti, jsem měla v pěstounské péči. A v podstatě, že my jsme to řešili i tak nějak s OSPODem, že jo, že o tom musíme informovat
A oni říkali, no to musíte nějak vymyslet a teď takový jako dlouhý proces, že jo. Tak jednoho dne, když už jsme se tak jako nachystali, tak jsme ty děti všechny jako sehnali od hraní, od hraček jsme je odtrhali, že jo. A my jsme řekli, my vám potřebujeme něco strašně důležitého říct, jako jo. A oni tam tak jako běhali v tom obýváku a my jsme jim říkali, ne děti, prosím, sedněte si chviličku, nás musíte poslouchat, že jo. Tak oni si nakonec teda sedli s takovými těmi otrávenými tvářemi, jak umí děti mít, že jo. A prostě my jim říkáme, no, víte, ono je to totiž tak, že tatínek vlastně je holka, že jo. A oni říkali, a budeme si pořád jako hrát venku a tak. A my jsme říkali, jo. A my jsme čekali ty dotazy, co se jako stane, že jo. A oni chvilku neříkali nic a pak jedna z našich malých holčiček říká, a můžu si užít hrát, prosím. Takže to byla asi celá reakce. Jo, ale u těch dětí, které jsou jakoby malí, se to neřeší. Dneska to znám i jako psychoterapeutka. Tam v podstatě, já vždycky říkám, že než se lidem spojí identita a sexualita, tak to není tak ožehavý téma. Prostě no tak tatínek je maminka, no maminka je tatínek, no tak je, no. No, já nevím, jestli to můžeš potvrdit. Ano, s tímhle se přesně ztotožňuju, tohle přesně souhlasí. Ty děti prostě jediný, co řeší, jestli nepřichází o jednoho z rodičů. To jestli ten rodič bude nějak, jestli si ostřihala si, nabarví si na třeba na zrzavo, nebo na žluto, nebo oblíkne se do jiného textu, jim absolutně jedno. U těch malých dětí tohle opravdu není důležité řešit. Já bych možná takhle využila tuhletu chvilku a řekla bych já svoji historku, jak jsem se já outovala svýmu synovi, když už jsme tady u toho. A bylo to poté, co jsem se vyautovala té manželce a jako připravovali jsme se na to společně. Objednali jsme z Anglie, z Amazonu knížku, která se jmenuje I Am Jazz, která je kreslená knížka pro takhle malé děti o té trans tématice. Napsala tu knížku jedna americká trans youtuberka. Knížka je v angličtině, ale syn umí anglicky jako velmi dobře, takže to nebyl problém. No a ta prvotní reakce syna, bylo mu teda 6 let, byla, že se prostě rozplakal, ale bylo to, já jsem přesvědčená, že to bylo kvůli tomu, že manželka prostě trvala na tom, že to nebude, že mu oznámíme, že táta bude holka, ale že mu oznámíme, táta bude holka a nebude s náma bydlet. Jo, a on se z toho jako úplně jako vyděsil, měl pocit, že od toho rodiče přijde. Do toho já jsem vlastně byla úplně na začátku, takže já jsem ještě netušila, jestli chci jít do nějakých operací nebo ne. A syn měl jako v dětství nějaký prostě vážnější zdravotní problémy a byl několikrát hospitalizovaný. A vlastně poté, co se rozbrečel, šel vedle do pokoje, tam si s ním manželka půl hodiny povídala, pak teda vyšel ven, měl na sobě masku kocoura, aby mu nebylo vidět do obličeje a začal se mě vyptávat. Nejdřív ho zajímalo, jak budu vypadat, protože já jsem měla nějaký takový fotky z nějakých apek udělaný, jako, ale snažila jsem se to dělat sofistikovaně, aby tam byly takový ty apky, co úplně předělají nerealisticky ten v obličeji, ale bylo to takový realistický docela, takže jsem mu ukazovala, jak bych asi vypadala. A pak ho strašně zajímaly ty operace. Jo? Nejvíc ho zajímalo, jestli mi budou dávat kanilu. A měl prostě tyhle dotazy, no a pak se trošku jako uklidnil z toho, když jako pochopil, že teda jako o tátu nepřijde. Přečetli jsme si společně tu knížku a druhý den, a já jsem se vlastně outovala, ještě jsem byla jako fousatej, chlupatej chlap, jo. A druhý den už mi několikrát říkal Lenko a u toho tak jako žertovně pomrkával. A hned ten druhý den jsme šli někde po floře a on mi ve výloze ukazoval šatičky a říkal, ty by ti slušely a pak mi ukazoval nějakou modelku na billboardu a říkal, takhle budeš vypadat, tati. A prostě úplná pohoda. A pak vlastně to bylo v době, kdy já jsem se outovala lidem, takže ještě ten hned druhý den byl víkend a my jsme šli na nějaký, já s ním jsme šli na nějaký piknik s přáteli a on vlastně byl u toho, jak já se outuju, jak to vysvětluju lidem. Že jsem seděl na klíně a byl svědkem toho, jak já to všem vysvětluju a jenom prostě poslouchal a seděl na mě. A další den bylo pondělí, šel do školy a on chodí do SCIO školy, do alternativní, takový, kde je všechno takový, prostě open-minded a multikulty a všecko, takže tam byla pohoda a my jsme to s manželkou právě řekli jeho třídní průvodkyni a školní psycholožce už 14 dní předem, jakože tomuhle může nastat, aby se jako připravili. A ona mi potom psala, že to Míša hned všem hlásil na raním kruhu a že všem ukazoval na svém tabletu tu fotku, jak budu vypadat a že z toho byl jako hrozně nadšený. Takže jakoby
ta reakce pak vlastně byla hrozně pozitivní. Takže to bych takhle navázala tady na to, jak ty děti reagují, že opravdu ty malí děti to berou jako úplně v pohodě. Jo. Táta je holka a prostě jedeme dál. Když to bývá taková, jakoby vždycky ta obava, když přijde jako pár, jeden z nich vlastně jde do tranzice a potkáme na začátku třeba oba, tak ten vždycky, ten druhej vyjadřuje právě tuhle tu obavu, že říká, Ježíši, a co bude s dětma, jak to ponesou, no to bude hrůza, že jo? Co se bude dít, ale to je v podstatě v tom, když jsou nízkýho věku, tak to je ta nejjednodušší věc vlastně na tom. Kritický období je pubertální, když ty děti mají tak od 12 do 16 let, kdy si tvoří vlastní identitu, tam skutečně problém jako může nastat, ale předtím a potom je to vlastně jednodušší. Ale vždycky ten partner přichází typicky s tím, to jest tam sednou a řeknou, no to bude hrozný, děti, no ty to, jak to ponesou, to bude konec. Že jo? A to vlastně vůbec nenastává, to není ten klíčový bod. Ta moje ex-manželka měla vlastně přesně takovýhle pocit, jo? Že mi říkala, že jsem jako tomu klukovi zničila život tím. No. U tohle jsme u té puberti taky jsme jako čekali různý reakce. Máme neteře jedné s Vendelínou, ta má taky teďkom bude mít 6, druhá neteř přesně v tom pubertálním věku, tak jsme čekali nějaký reakce. Rodiče jí to oznámili, že strejda je holka. A když Míša měla svátek, tak dostala vlastně od nich dáreček s kosmetikou, tam byla nějaká řasenka, takovýhle věci. A Martina přišla s tím, napíšem tam nápis pro tvoje nové já. Takže někdy ty pubertáci to můžou být celkem v pohodě. Asi můžou, no. Ono totiž jakoby úplně všechno, co se týká tématiky trans lidí, je vždycky strašně individuální a nic, co se jako řekne, neplatí nikdy obecně a vždycky jako i v každé rodině je to trošku jiný. Andro, mezi náma je takový trošku rozdíl v tom rodičovství, že já jsem se teda rozhodla, že pro mýho syna budu dál táta. Mě oslovuje teda v ženském rodě, což je takovej trošku bizár, protože mě tím úplně všude autuje a pořád, jo. Prostě jsme v nějakém muzeu, na nějakém prostě zoologický a on, tati, viděla jsi tohle a pojď se podívat na tohle a teď se všichni jako otáčej a je to prostě jakoby, jako on je daleko horší než ta občanka jako na to autování. A mi to tak jako nevadí, já jsem teda zkoušela, aby mi chvilku říkal Lenko, to mi vydrželo jeden den a jsem viděla, že mu to nejde a že to je vlastně jako pro můj komfort a že jeho komfort je pro mě daleko důležitější, takže je mi jedno, že mě furt a všude autuje a prostě sam daddies are ladies. Takže tak, ale u vás je to jinak? Tvoje děti ti říkají mámo. U nás je to opravdu jinak, ale taky to vznikalo jako postupně, protože jsme si řekli, že nebudeme dětem říkat, co mají dělat. Ale u nás to mělo takový jako můstek, kdy moje tehdejší žena se stalo, já to přesně nepamatuju ten zážitek, ale vím, že to bylo někde v kuchyni a moje žena něco ke mně chtěla říct a bylo to jako ne úplně nehezký, ale tak jako, že mi chtěla jakoby něco vytknout a už v té chvíli přijala nějak tu identitu a říká dětem, to je ta sůva, jako jo, prostě použila tady to slovo a dětem se to strašně jako zalíbilo, že jo. A samozřejmě neměli dost odvahy, aby mi říkali sůva, jo, to asi ne. A začali mi říkat sůvinko, jo, to bylo takový hrozně jako hezký a i když jsme potom jako usínali, tak je to poměrně dlouho jako drželo, protože oni tak ještě právě i tím, že byli vlastně z ústavu, tak se snaží vždycky ty děti hodně držet těch náhradních rodičů, tak vždycky jako usínali, sednou v posteli, všichni nastěhovaní a vždycky říkali, tak tu spinkáme, sůvinka a sůviňátka. Jo, tak to měli takový jako krásný a od toho přišli k tomu, že začali říkat mami. Jo, ale začali to dělat sami. Já si myslím možná, protože to bylo neadekvátní už na veřejnosti, pak to nefungovalo v určitý chvíli, tak to začali používat. Ale když třeba to mají ve škole, že si třeba telefonujem a potřebujou říct, s kým si jako telefonujou v té chvíli, tak řeknou, volám s tátou. Jako jo, řeknu, aby to jasně rozlišili, aby se jasně vědělo a jinak používají teda mami výhradně. S tím mým synem to ještě je tak, že se jako občas stává, že jsme někde jako mezi lidma, jako na nějakým
jakože třeba nevím, jsem s ním byla v nemocnici na nějakém vyšetření nebo tak, a tam mě všichni oslovují, jakože, já nevím, třeba dej to mamince a tak, jo. A my jsme dříve ty lidi opravovali a já říkám, já nejsem maminka, já jsem tatínek, aby to bylo jako to. Ale teď už jsme se domluvili, že to takhle necháváme bejt. A tady nějaký alarm hoří, bude evakuace. Že ne. Někdo, jo, ohlásil tady někdo bombu, nějaký fašoun z SPD. Festival Mezipatra, divadlo u Valšu, bomba, dobrý, pohoda. Nehoří, můžeme pokračovat. My jsme tohle taky řešili, jak se budeme jakoby říkat s těma dětma, a došli jsme do bodu, hele, je mi v podstatě jedno, jak ti budou říkat děti, jako furt jsou to naše děti, a mě v podstatě jedno, jestli to bude táta, máma, nebo Míša, nebo jinak. Říkám, hele, jsou to naše děti, rozhodně se, jak ti budou říkat, a já to budu respektovat. Já ještě poznamenám takovou jednu věc, ono je to vždycky složitý s tím, jako s vlastním egem, když to tak trošku zjednoduším, protože když to v určitý chvíli řešíte, tak ty děti mají vlastně maminku a tatínka a ta maminka je prostě maminka a někdy ta partnerka samozřejmě to přirozeně nese těžce, protože říká, já jsem maminka, já jsem byla celou dobu jejich maminka a je to pro mě těžký, že dneska říkají mami i tobě. U nás se to třeba nestalo, ale to znám z praxe, jo, že prostě taková situace nastala, kdy ta partnerka říká, dobře, tak to tak je, o ty děti se budeme starat, ale moc prosím, ať ti neříkají mami, protože mě to ubližuje, jo, že to se může taky prostě stát. Já to asi do nějaký míry chápu, tohleto, protože přece jenom jako... Máma jejich jako nosila to dítě, že jo, v 9 měsíců a kojila a tak, jakože dala těm, zažila s těma dětma něco, co my jako transženy jako zažít nikdy nemůžeme, jako z principu, takže. Prosím vás, já jsem ještě chtěla na začátku něco říct a tím, jak nemám samozřejmě připravený ten papír s těma otázkama, tak jsem na to zapomněla, ale tady původně těch hostů mělo být víc. Jsme tak jako genderově nevyvážený, ale je taková zajímavá věc, že já mám docela velkou jako sociální bublinu, znám hodně trans lidí, určitě osobně jich znám kolem stovky a já jsem v celý svý sociální bublině přišla na jednoho jediného trans muže, který by byl rodič. Znám jenom jednoho, kdežto trans žen, co jsou rodiče, znám docela hodně, tak jako 10-15 možná. A zvala jsem ho sem a prostě z nějakých organizačních důvodů nemohl přijet, není z Prahy, prostě nedokázal si udělat ten čas, takže tady dneska není, ale snažila jsem se, aby to bylo trošku genderově vyváženější. A chtěla jsem sem pozvat i rodiče trans dítěte. Původně jsem měla sem pozvanou Kateřinu Jonášovou, dramaturgyni divadla Na Fidlovačce, co je mimo jiné i spoluautorka ty divadelní hry Dánská dívka, protože ona má trans dceru, ale ona zase ze zdravotních důvodů prodělala nějakou vážnou operaci nedávno a nemohla přijít. A pak jsem sem zvala Andreu Orlovou, což je maminka trans kluka, kterou možná znáte z podcastu Dva tátové, kde o tom mluvila a ta se omluvila včera nějak ze zdravotních důvodů taky, takže já jsem chtěla, aby to bylo takový tady vyváženější a dopadlo to takhle prostě, ale to nevadí, já myslím, že i tak je to super. A já bych na to teďko navázala, protože ty seš, Andreo, ta terapeutka, setkáváš se ty ve své praxi s případem teda, že tam přijdou rodiče trans dítěte a řešejí to ze svýho pohledu ten problém, a druhá otázka, jestli máš ve své praxi nebo znáš někoho, nějakého trans muže, který je rodič? Asi k té první otázce, já mám jak klienty, který skutečně, že rodiče přivedou dítě, tak mám klienty, kdy přijde ten klient sám, že je trans a je různýho věku. A i jakoby věkově velmi rozdílný mám, potkávám lidi od nějakých 12-13 let, děti, a můj zatím nejstarší klient měl 70, takže kdy přišel a řekl, já potřebuji něco řešit. Takže je to poměrně velký jako věkový profil, ale když se budeme bavit o těch klientech, který řeší tranzici, tak bych řekla, že muže, který mají rodinu, to je pomálu. Ano,
je to pomálu. Ono je to tím, že když se podíváte na profil těch klientů, tak vlastně ti kluci, ti muži chodí v poměrně nízkém věku. Oni ve chvíli, kdy už je jim tak 14, 15, 16, tak si plně uvědomují ten problém a většinou se s ním nejsou schopni poprat. Většinou ve chvíli, kdy se jim začne měnit tělo, začnou fungovat typicky ženské věci, tak je to pro ně obrovský problém a oni vlastně si to uvědomí a najednou prostě ten problém chtějí řešit. A kdežto u těch transžen, oni s tím vydrží poměrně dlouho bojovat. Jo, a chodí málo kdy v nízkém věku. Ne, že by nechodili, ale je to míň a mnohem typičtější přijdou později, když je jim 20, 30, prostě i později, 50, 60 a přijdou a já to chci prostě řešit. Jo, a takže tam ten věkový profil je úplně jiný u mužů a žen, úplně jiný. Aspoň z mých zkušenosti. Já ji nechci generalizovat, protože samozřejmě na to nemám nějaký výzkum, ale tak, jak to zažívám za ty léta, dělal jsem mě klientů v individuálu desítky, ve skupinách snad stovky, tak to tak je. Já bych teď dala zase chvilku prostor divákům, jestli se vám neurodily nějaké otázky. Nestyďte se, neupejpejte se. Já jsem tak jako přemýšlela, co by vlastně společnost mohla nějakým způsobem udělat pro to, aby tyhle situace byly jednodušší, protože to nejsou individuální věci, jakoby jak vlastně děti i vnímají prostě rodiče nebo rodiče děti, s tím prostě společnost může strašně moc věcí dělat. A já jako přemýšlím se tady nad tím, co kromě našeho stimulu tady, co se jakoby dá dělat, aby to prostě bylo jako jednodušší a lepší a snaží, jakou podporu vlastně by člověk mohl jako ze společnosti dostávat, která chybí, aby tyhle, kromě třeba jako představu ze školy, že by mohly být mnohem jako zajímavější místa, kde prostě lidi nebudou vychovávaný způsobem, že prostě binární stereotypní role a takové věci, ale co jako dál? Určitě bylo fajn, kdyby ty děti byly od malička učeny větší toleranci, takže respektující výchova je první věc, kterou můžeme všichni určitě udělat. Kdybym děti učit, že když je někdo jiný, tak ho nemusíme za to odsuzovat. To dřív jako bylo, že takhle se musí oblíkat holčička, takhle se musí oblíkat chlapeček a ty rodiče kecali v podstatě dětem do všeho. Jo? Dneško tak naštěstí není. Další věc je, že s tímhle ten tématem by měli pracovat všichni psychologové, pedagogičtí pracovníci, tam je určitě spoustu možností asi osvěty, když se bude chtít. Doufám, že se to podaří časem. A určitě ty politické kruhy, tak tam se to, tam jsme doufali, že to dopadne lépe, no. To ještě jako úplně nevíme, že jo, ta sněmovna bude teprve zasedat a jako víc jak půlku poslanců vůbec neznáme, jo, a tyhle ty věci většinou nemají na ně politický strany nějaký jednotný názor, ale to se týká teďko jako povinnej sterilizací, jo, jako poslanecká sněmovna nemůže prostě nařídit, aby všichni tolerovali nebo prostě měli rádi trans lidi, jo, to prostě ne. To není její funkce. Nicméně já mám k tomuhle bych řekla tolik, že problém je v tom, že trans lidi jsou vnímaní jako něco exotického, takového podezřelého, prostě jako spůky na okraji, prostě jako společnosti, o čem je potřeba prostě špitat a tak. A lidi se většinou začnou chovat úplně jinak, když někoho osobně znají. Takže vlastně už jenom tím, že jako trans lidí přibývá a tak se tenhle ten problém začne částečně řešit, protože když někdo má někoho ve svém okolí, koho zná, tak začne, vidí, že to je vlastně jako normální člověk, který jenom prostě má o problém navíc a chce si žít svůj život a to je všecko. A určitě tomu můžou nějakým způsobem přispívat i média a tak, jo. Jsme tady, já se třeba snažím na tom svém YouTube, já tam mám teďko k dnešnímu dni 25 trans příběhů, že si takhle, jako si tady dneska povídáme spolu, tak akorát tam nejsou dva hosti, ale jenom jeden a takhle 40 minut až hodinku si povídáme a je to, má už jich tam těch příběhů 25 a sledovanost to má docela velkou. Ale třeba jakoby v těch médiích měli jsme tady ten seriál Most, což byl zatím takový jako největší zářez
A měli jsme seriál Terapie, kde byl Vojta Dyk a jako oba tyhle seriály nejsou moc jako ideální. Bylo to tam, prostě točilo se to tam kolem těch trans lidí. Dobře, tak v té terapii to je jako komorní jako drama, kde je psychoterapeuta někdo, takže to je v pohodě. Ale jakoby v tom Mostu, jako ta postava, její hlavní princip byl, že je trans a zažívá ty trable. Jo. Ale když se kouknete na nějaký seriály, prostě už třeba z americké produkce, tak tam už se začínají čím dál víc objevovat trans lidi, kteří v tom seriálu hrajou nějakou prostě roli, jsou v tom ději nějak zapojený a jako a mimochodem jsou trans. Jo, jakože jako je to jenom jako jejich nějaká jako vedlejší vlastnost a tohle to jako hrozně pomáhá. A já docela jsem překvapená tím, jak mladší generace už opravdu reagují lépe. Já jsem třeba v tom svém pořadu měla youtuberku Kai, která je prostě herní youtuberka, dělá youtuby o Minecraftu a má 25 000 sledujících. A ona ještě už jako žila dávno jako holka, ale ty YouTube, tam vlastně není vidět její obličej, ona hraje ten Minecraft a do toho to komentuje a ona vždycky jako přepla do toho mužského hlasu hlubokýho a hrála ten Minecraft a předstírala, že je kluk jako dlouho. A pak se teda odhodlala k tomu, že se vyautuje a strašně se toho bála právě, jak ty pubertáci tam úplně prostě jako zrasej. A bylo to přesně naopak, ty reakce byly úplně úžasné. Tam měla prostě jako pod tím svým coming outem měla smrš prostě stovky komentářů, prostě, které byly strašně pozitivní. A já si myslím, že právě tyhle ty různý Netflixy a tyhle ty jako zahraniční seriály tomu hrozně napomáhají. Jo. A myslím si, že jak třeba ten Orbán se snaží zaškrtnout tu jakoukoliv osvětu dětem na školách, že si neumím představit, že by Orbán dokázal zakázat Netflix, jo, třeba. A takže si myslím, že se to nepovede. Já možná, Lenko, na to zareaguju tím, že on ten problém tady byl vždycky. Jo? To je taková věc, že někdy máme pocit, že všechno tohle vzniklo prostě po roce 89 nebo někde tak. Ale ten problém se tady v historii řešil. Řešil se už od doby, kdy vznikl sexuologický ústav v České republice. Řešil se od 60. let a řešil se už předtím. Ale fakt je ten, že ve chvíli, kdy to začalo být zajímavý téma, tak ty příběhy, které jsme začali ukazovat, nebo ty, které začaly ukazovat média, byly nějakým způsobem zvláštní. Byla taková jako senzace. A já si myslím, že to, co je hrozně důležité a čeho já vnímám, že je málo, tak je spíše ukázat, že jsou to lidi, rodiny, kteří žijou naprosto běžným životem. Já to často opakuju, protože to je přesně takový ten scestný pohled, že se řekne, to je trans člověk, je jedno, jestli je to žena nebo muž. A najednou vznikne taková představa o tom, jak on asi vypadá. On se chová trošku neadekvátně, že to žena tak je takový afektovaný, chodí v krajkových věcech a je divnej, že jo, když je to muž, tak Bůh ví co, má silný auto a všem nadává. A jo, vznikne taková to jako představa. Ale nikdo nemá představu, že většina lidí, který třeba poznám v terapii, jsou úplně obyčejní lidi, tátové, mámy od rodin, oni chodí ráno do práce, normálně žijou. A ty vlastně nevidíme. Jo? Proč je nevidíme? Protože na tom tématu není nic zajímavého. To si můžeš vybrat jakoukoliv rodinu v České republice, běžnou rodinu a ukážeš ji. To není příběh do novin, to není příběh do filmu, protože to není příběh. To je stejný příběh, jak tady žije 10 milionů lidí. Ale já si myslím, že trošku tím úkolem je jakoby ukázat, že v těch 10 milionech lidí je nějaký procento, který to možná měli jinak, ale jsou úplně stejný, jak těch zbylých 10 milionů. Úplně stejný. Já vždycky říkám rád, dělají svačiny, postarají se o svý děti, jdou do práce a to, že museli někdy absolvovat tranzici, no tak museli. No. To je prostě těžká věc, která se vstala v jejich životě, je to něco navíc, co prostě museli udělat. Jo, a třeba já jsem si to nejvíc uvědomila ve chvíli, kdy se točil ten trans dokument. Já tě, Andro, teď přeruším, protože já jsem úplně tohle měl na jazyku, já jsem tohle chtěla říct, že se to začíná trošku jako měnit v těch médiích a že tady jedna z takových prvních vlaštovek byl seriál televize Seznam, který se jmenoval Trans hvězdičkou, měl 6 dílů, bylo to 6 takových trans příběhů, které právě byly přesně natočeny tím způsobem, aby ukázali, že to je takovej běžný život, že to není ta jako senzace a něco prostě exotického. Ten seriál si můžete pořád pustit na streamu, je normálně online, jinak jako ta televize normálně odvysílala v televizi. A tady Andrea byla jednou z hvězd toho seriálu.
Ale a právě tam ukazovala, tam tu svoji právě obyčejnou rodinku. Nechtěná, když přišel Filip Štoček a řekl, jako nechcete, Andreo, tady takový jako natočit dokument, tak jsem říkala, ne, ani za nic, prostě nechci. Jo? A on se ptal, proč? Já říkám, já jako nechci, aby to všichni věděli, proč by to měli vědět? Že jo? A dost dlouho trvalo, než nás přesvědčil, nakonec nějak přesvědčil mě a já, když jsem přišel domů, tak jsem řekla svý ženě, jako, co kdyby jsme tady natočili jako krátkej dokument, a ona se na mě podívala a říká, zapomeň. Jako, jo, to prostě nebude. Ale já jsem potom přesvědčovala vlastně ji, jestli bychom to nenatočili. Ale ono to má dvě roviny. To se natočilo, ten příběh je takový, jaký je. On vlastně není senzační. Ale výsledkem je, že vlastně ten celý ten dokument, těch 6 příběhů, kolik tam je, tak je zajímavý, ale vlastně ta jeho sledovanost je nízká. Jo? Kdyby jsme to natočili nějakým úplně jiným způsobem, říkám, kdyby jsme se nějak zvláštně chovali a nevím co, my jsme si s ženou pověsili červenou lampu doma a nevím, dělali nějaké nepodložené věci, nejlíbí s dětma, tak to by byla senzace, to by mělo 10 milionů shlédnutí, jo, ale najednou tam vidíte, že Andrea s Haničkou jako vaří, jo, a krmějí svý děti a uklízejí hračky, no to je bomba, fakt, jako jo, ale trans lidi takový vlastně jsou a myslím si, že jestli je nějaký povědomí, který by jsme měli o tom vybudovat, nebo říct, je to glanc. Je to glanc, protože jinak v Blesku samozřejmě bylo, že na titulní stránce, že prostě Torres Gorgeous si nechala ušít novou pipinku, jo, to je jakoby to, co se do těch médií dostává. To dělá i spousta cis žen. Ano. Ty jsi, Janě, chtěla něco říct k tomu? Protože jako opravdu... Je to, co tady Andrea říká, je pravda, protože opravdu trans lidi nechtějí žít jinak než běžní lidi a jediný v podstatě je na nich rozdíl, že mají zdravotní problém, který je pro naši společnost jakoby atypický a zajímavý. Jinak je to stejný. A je spojený se sexualitou, jo, což jakoby vlastně, on vlastně není, jo, to je jakoby ten for na tom, ale všichni si myslí, že jako hrozně je a to vytváří celý tenhle ten problém, o kterém se tady bavíme. Já si myslím, že jsem to říkala už u dětí. Jo? To je prostě, to se v češtině i špatně jmenuje transsexualita. Nemělo bys to používat skutečně. Od 1. ledna 2022 už se to nebude používat, už to nebude ani v sazebníku VZP takhle. Bude se to jmenovat genderový nesoulad. Ano, a já si nepamatuju vůbec z těch opravdu ohromného spoustu lidí, který by jako přišel a řekl, já jsem trans a teď začal řešit sexualitu. To se jako nestalo, to ty lidi vůbec jako neřešej, ale my jako lidi to s tím máme spojený. Prostě žena a muž je pro toho druhého taky z velké části do určitý míry nebo z velké části sexuální objekt. I v psychoanalýze to tak máme a je to vlastně nosné téma, že jo. On už Freud to vymyslel kdysi v roce 1900. Takže je to takový nosný téma a s tím si to lidi vlastně spojí a od toho to odvozují. A když se uvědomíš, tak i když se bavíme třeba o Prideu, o tom letos snad nebyl, myslím, že Prague Pride. Jo, Prague Pride tom, byl jako festival, doprovodný akce nebyl ten hlavní průvod a místo něho jiní organizátoři spořádali takový jako vedlejší průvod, který ale nebyl součástí toho hlavního festivalu. Tak z tohoto pohledu se to vždycky hodnotí. Jo, ten průvod se hodnotí z tohoto pohledu, z nějakého sexuálního, intimního pohledu. Jo, přitom jako transgender problematika o tom vůbec jakoby není. Jo, a tahle věc je naopak velmi pro ty lidi komplikovaná, aby se s ní zžili a začali fungovat. Jo, to je velmi složité téma. No, je pravda, že spousta lidí z té běžné populace má pocit, že to je fakt jako sexuální problém. Jo? Že když jsi jako trans, tak máš prostě potřebu prožívat sex jako to opačný pohlaví. Jo? A vlastně o sex jdeš jako v nějaký skoro poslední řadě. Ono to se sexem souvisí tak, jako souvisí sex s životem každého jiného člověka a trans lidem jde primárně o ten běžný každodenní život. Jo, vždycky ráda říkám, že týden má 10 020 minut, pokud se nemění zimní nebo letní čas. A představte si, kolik z těch 10 000 minut trávíte sexem, jo, z toho týdne. Jo, a udělejte si z toho koláčovej graf a uvidíte, jak moc jako důležitá je to oblast vašeho života.
Navíc někdy, když se o tom bavíš, já vlastně v době, kdy jsem to třeba prožívala, tak jsem to řešila vlastně s OSPODem, částečně právě kvůli tomu pěstounství. A ty lidi ve chvíli, kdy řešíte tohle, tak mají pocit, že nic jiného neřešíte. Že jsem zažila třeba, když mi někdo z těch pracovníků říká, a máte časy na děti? Jako já nevím, co si lidi představují, že řešíte, když jste transgender, že jako ráno vstanete a začnete řešit šatičky nebo rychlý auto podle toho, jestli jste muž nebo žena, nebo jo, to se vlastně vůbec neděje, to zabírá taky nějakou malinkou část života, kterou tam máte, vy ji řešíte a jako když vám někdo ještě háže klacky pod nohy, tak je to poměrně jako těžký, protože řešíte těžký problém, těžký vlastně s tím se přizpůsobit. Ta transformace, kterou člověk projde, je někdy ta nejviditelnější, kterou na těch lidech vidíte, je jejich vzhled. A ten samozřejmě závisí na tom, jestli jdete do tranzice v 14 nebo 50, podle toho je výsledek. Ale to je zcela nejviditelnější část, ale nejméně významná. Nejtěžší část je v podstatě sociální tranzice u toho člověka, aspoň tak já to dneska vnímám. Změna principů, na kterých funguje, lidi, se kterými se stýká, způsoby komunikace a desítky věcí, a to probíhá mnoho let. Jo, samotné operativní změny vás změní relativně rychle, hormony vás změní za pár let, ale vy se vlastně musíte naučit žít, tak jak vlastně, když se narodí dítě a odkoukává od svých rodičů, když je to holčička, kluk, odkoukává, jaký jsou třeba způsoby komunikace ve skupině, co se kdy smí, co se nesmí a podobně. Vy vlastně v té sociální tranzici musíte odkoukat úplně všechno vlastně znovu. A to je jedna z nejtěžších věcí. A když je neodkoukáte, tak je to velmi složitý, protože někdy se mi stane, že potkám pár, kde ten den je už dlouho po tranzici a je to třeba holka a ta partnerka říká, jo, už je to 6 let holka, ale reálně teď ona se chová jak chlap pořád úplně stejně. Já vím, že je to stereotyp, je to stereotyp, je to hrozný stereotyp. A na druhou stranu mě někdy připadá, těch výjimkách, který pak potkám, že ten člověk si vybral ten stereotyp, že u toho chce zůstat, prostě u takového hodně mužského jakoby jednání. Stereotypy jsou na nic, já je ráda nemám, jo, to je prostě děsný, proč by kluci nemohli nosit šaty, ať je nosej. Ale stereotyp nám umožňuje, když se na toho člověka podíváme, tak vědět, jak třeba začít, jak ho oslovit, co máme udělat. A v tom jsou zase stereotypy dobrý, protože my kdyby jsme je neměli, tak bychom vlastně nevěděli, jak máme jednat v první chvíli, když s někým jsme. A proto je do určitý míry potřebujeme. Do určitý míry. Já bych tomu ještě doplnila tomu, co tady Andrea říkala, že k té sociální tranzici, bohužel, díky tomu, v jaké společnosti žijeme a že je řízená těma stereotypama, ten vzhled strašně jako napomáhá. Jo. A Andrea tady mluvila o věku. No, ve skutečnosti to je tak, že u trans mužů ta hormonální terapie způsobí takové změny, že až na úplný výjimky ty přeměny jsou takové, že to nikdo nemá šanci poznat a je úplně jedno, v jakém věku začnou. Jo, můžete mít prostě kolegu v práci 10 let vedle něho sedět a vůbec to nepoznáte, když vám to neřekne. U transžen je to taková kombinace jako genové výbavy a věku, jak je ta kombinace těchto dvou věcí. Jo, takže jakoby transženy, co mají štěstí na ty geny a začnou jako v brzkém věku, tak mohou taky dospět do toho stavu, že to na nich nikdo nemá šanci vůbec poznat, když vám to neřeknou sami. Jo, ale jak ten věk postupuje a jsou i jako transženy, které začnou mladý a mají smůlu na ty geny, jo, a v obráceně existují transženy, které začnou relativně pozdě a na ty geny mají štěstí. A je to prostě pak vidět strašný rozdíl v tom zařazení do té společnosti a v tom, jak se jako vlastně daří ta sociální tranzice. A vlastně to všechno, co teď řeší ta společnost, ty kontroverzní témata, typu prostě různý sprchy, záchody a takový tyhle, to se všechno týká jenom transžen, na kterých to je poznat. Pro všechny ostatní to není vůbec žádný problém. Transmuži jsou úplně jako neviditelní v té společnosti. Neradi já mám třeba problém je dostat do toho mýho pořadu, protože oni se jako neradi ukazují před kamerama. Jako ne všichni, ale jako fakt jako statisticky významně. A vlastně nemají, jo, zařadí se poměrně jednoduše. A to samý ty transženy, kterým se povede ta tranzice tak, že to na nich nikdo nepozná. Ale ty transženy, na kterých to poznat je, tak tam prostě ty narážejí prostě v té společnosti. Určitě. Máte teda pocit, že ta situace trans lidí specificky v české společnosti je tak významně obviněná jako obecnější téma, že o tom, jak, že ta společnost je konzervativní, značný míry.
a mám vlastně relativně rigidní představy o tom, jak vypadá správný muž a správná žena. Tohle u starší generace přesně platí, ano. No, určitě jo. To jsou přesně ty genderový vzorce, který už mladá generace tolik neřeší. Jo, a přitom jako to tady vždycky nějak, jako byla tady Helena Fibingerová, že jo, a tak jako stejně i mezi jako známejma lidma vždycky byli lidi, kteří se těm stereotypům nějak vymykali. A já když někdy jakoby diskutuju s lidma, kteří mají výhrady, tak co se týká těch stereotypů, tak je jakoby zvláštní, že u těch žen, tak oni skutečně mají takový problém, že mají velkou opozici ze strany mužů. Ženy jsou jakoby víc přijímající, když vlastně přijde transkluk a je s něho kluk, tak ani nemají jako takový velký výhrady. Ale u mužů jsem se třeba setkala s tím, že mi ten pán říká, jo, já to nechci, já vždycky budu proti tomu. A já mu říkám, a proč budeš proti tomu? A on říká, no když si představím, že bych takovou ženskou potkal a pak zjistil, že je chlap a něco s ní ještě měl, no to by mě zabilo, že jo. A to je velmi, velmi takový zhuštěný vyjádření z nějakých stereotypů, z nějakých zvyků, který jakoby máme, že to tak je. Když si vezmete, je tam opravdu velký rozdíl, když se podíváte na ulici, když jdou třeba dvě holky a drží se za ruku, není s tím žádný problém. Když jdou dva kluci, tak je problém. Pro nás není problém jenom trans. Pro nás je problém i homosexuální vztah a ve chvíli, kdy v tom vztahu vlastně figurují muži, tak je to o to větší problém. Jo, a velmi špatně se to vypráví, protože já bych třeba řekla, naše děti, nevím, jestli jsou otevřený, asi jo, tím, že s náma jako fungujou, tak asi jsou otevřený. Přesto se mi stalo třeba u mýho dítěte, který mu je dneska 15, že mi řekl, jako, ježiš, tam byly dva kluci, no to bylo hrozný, oni se tam líbali, že jo. A já říkám, ale my jsme jako s mámou, s druhou mámou taky spolu a jsme dvě holky. A on mi říká, no jo, ale u holek je to něco jiného, že jo. A to je něco, co někde získal prostě, jo, z těch stereotypů společnosti, z kamarádů, který mu něco říkali, tak vlastně to postavení těch kluků a holek je jiný a je výrazně jiný a je dáno společností. Je to tak? A co říká Andrea, je pravda, myslím si, že spousta transfobie je vlastně převlečená homofobie. A je to přesně tohle, že jako mnoho mužů má úplnou hrůzu, že by se mu třeba jenom zalíbil, že se třeba ohlídne po holce na ulici a jako v hlavě se mu sepne, že se mu ta holka líbí a pak zjistí, že je trans a teď najednou má úplně jako brutální hrůzu z toho, jestli není teplej náhodou. Tak, dotazy? Super, protože ještě než teda položím ten dotaz, jsem chtěl říct, že je strašně důležitý, abyste tady měli dotazy, protože trans lidi je nenávidějí dotazy, jo. A vlastně jakoby trans lidi chtějí vlastně úplně jako zapadnout a pokud máte ve svém okolí nějakého trans člověka, tak on si vlastně ze všeho nejvíc přeje, abyste vůbec jako to nezmiňovali, aby vlastně jako vůbec nebyl trans, jo. Aby prostě to téma nikdy nebylo vytažený na povrch. Nicméně jako trans lidi už jako pouhou svou přítomností vzbuzují v lidech obrovskou zvědavost a lidi mají prostě potřebu se jako ptát na strašně jako nemístní otázky a tak. A trans lidi by byli nejradši, abyste se jich žádných otázek neptali. Ale tady dneska je to výjimka. Jo? Tady dneska jsme tady kvůli tomu. Vy jste tady prostě, takže se určitě ptejte a je to jedinečná příležitost, protože pak už jako se nikdy radši neptejte. Jo? Jenom dneska, tady, teď. Tak. Tak já jsem jenom chtěla říct, že vlastně souhlasím s tím, že je tady obrovský strach, že třeba muži se bojí poznat nějakou trans ženu, ale můj názor je takový, že když už minimálně z mých vlastní zkušenosti, když už mě třeba nějaký muž osloví a zjistí třeba, že jsem trans, tak z 99% reaguje jako velmi pozitivně. A vím, že třeba spoustě lidem to ani jako nevadí, nebo mimochodem, jako nenašla jsem žádný konflikt, nikdy s nikým neměla. Dokonce jsou i jako lidi, kterým se to až moc líbí, jo. Já jsem měla 7 let stát heterosexuální. No. A jakoby existují chlapy, kteří vyloženě jakoby vyhledávají trans holky prostě před tranzicí a jako to není úplně dobrý často.
Tak ale vidíš, ale je jo, to o sexualitě. Je to o sexualitě, ale ano, existují, znám i prostě případy, kdy prostě transolky, které operaci nemají, třeba jsou v dlouhodobém vztahu s chlapem a funguje to. A i transolky, co jsou po operaci, prostě jako určitě jako existují lidi, kteří tyhle ty předsudky nemají. No, mě teď popravdě dělá jenom trošku problém se seznamovat, protože jsem v nějaký počáteční fázi tranzice, takže trošku se bojím, jak by na to pak reagoval nějaký můj potenciální partner, že mě pozná ještě s tím dělám, co mám, potom, že to bude všechno úplně jinak. Jako mám z toho taky trochu strach, takže se tě radši asi úplně neseznamuji. No, jako sex to je téma, jo, pro trans lidi. To je prostě, jako je to komplikovaný, není to prostě easy. Myšlenko, ale já to odlehčím, může to být ještě horší a netýká se to sexu. Já si pamatuju, že když moje partnerka, my jsme se poznali před tranzicí teda, a když moje partnerka to potřebovala nějak sdělit jako rodičům, že se mnou jako poznala, ani ne problém tranzice, že a jo, a už to bylo jako v situaci, kdy já jsem do tranzice teda pak šla a ona to potřebovala sdělit svý babičce a říká, babičko, já s někým tak jako chodím, víš, a jsem ti to chtěla říct a babička říká, aha, ty se bojíš, tak on je ženatej, že jo. A ona říká, no je babičko, no, ale on to ještě horší. On má děti? No, on má 5 dětí, no. Ale on je to ještě horší, jako jo, a co může být ještě horší, že jo. A ona říká, no víš, babi, ona je to ženská. Jako jo, a babička ani neumřela ku podivu a nakonec to babička úplně v pohodě jako zvládla a nakonec to zvládla ze všech nejdřív a nejrychleji, ale je to pro ty lidi vždycky těžký. Je to těžký prostě. Moje babička stihla umřít před mojí tranzicí, takže nevím, jak by zareagovala, ale asi jsem zvědavá, jaký by to bylo, protože zareagovala na to, když můj bratr si bral manželku, která je původem z Ugandy, ale teda jakoby žije v Londýně, je to v podstatě Angličanka, ale má ugandský pas a měli svatbu a babička za mnou přišla na té svatbě a říkala, jako já teď se budu deadnamovat, jo, protože to tak tehdy bylo, říkala, Tomášku, prosím tě, pojď sem, hele, to on Pavlík, to on bude mít černý děti. Říkám, no, babi, bude. A ona, hrozný problém. Takže jakoby jsem byla to katolička teda. A ještě si pamatuju, jak měla jako úplně nejoblíbenější celebrita, jako člověk, který měl úplně nejvíc ráda, prostě byl pan Troška. A my jsme jí právě s bráchou říkali, jestli jako nevadí, že jako, my jsme to říkali, jako, že pan Troška je teplej a to. A ona, ale to je prosím tě, to je taková nemoc, on za to pan Troška vůbec nemůže. Takže to, tak bych byla zvědavá, jak by babička reagovala, asi by to bylo nic moc teda. Někdy jsou ale opravdu hlavní problém rodiče, třeba u těch dětí, které jsou mladých lidí, který může v té chvíli 14, 15, 16, tak se opravdu stane, že oni přicházejí do terapie nebo přivedou to svý dítě, ale ten záměr je většinou, ne většinou, někdy naopak, ne většinou, ale někdy je takový to dítě léčit, jakoby, jo, a vlastně když ta terapie podle nich nepostupuje tím správným způsobem, že se jim po 10 sezeních vrací kluk nebo holka podle toho, čím se ten člověk narodil, tak pak je přerušují třeba tu terapii a říkají ne, tak to jsme nechtěli. Jsme chtěli, abyste nám dítě opravila prostě. Jo. A když se s ním bavím třeba při tom ukončení té terapie, vlastně po těch, já nevím, nějakým počtu sezení, tak oni prostě jsou někdy hrozně striktní, že říkají ne, dokud budeme s tím dítětem, dokud u nás bude bydlet, tak to udělat nesmí. Jo, prostě. Ale třeba rodiče, který mi řekli ne, do jeho 21 let to prostě neudělá, pokud to udělá, tak ho vydědíme, prostě v žádném případě. A to většinou je u těch dětí potom obrovský trauma, jako jo, který se pak stejně bude spravovat v nějaké terapii nebo někde jinde, protože ve chvíli, kdy se tohle to stane a nemá ten člověk zázemí ani vlastní rodiny, tak to je prostě děsivý. On s tím není schopný vůbec jakoby pracovat. Skončí nakonec někde ve stacionáři, skončí prostě v bohnicích a je to. Jsme teď narazili na takový jako důležitý téma, že totiž
obrovský problém je, že ten gender je strašně jakoby spojený s tou identitou, což představuje obrovský problém pro ty nejbližší. Jo, pro ty rodiče, sourozence a partnery a partnerky. A vemte si, že když se narodí dítě, tak se nenarodí vlastně dítě, ale narodí se chlapeček nebo holčička. Už vlastně od toho okamžiku, kdy se to na tom ultrazvuku dá poznat, tak se to spousta rodičů jako nechá říct a pak se dělají takový ty gender revíly a prostě jako dědeček nemá vnouče, ale dědeček má vnučku nebo vnuka, jo, je prostě hrdý na svého vnuka. A ono potom jako tou tranzicí ty lidi mají pocit, že úplně jako kdyby to byl jiný člověk a on vlastně jako není. Jo, já si jako vzpomenu na to, když vlastně mě ta moje ex-manželka, musím říct, že teda teď už po těch nějakých 2 letech, kdy jsme si prošli nějakýma hroznýma krizema, tak teď je to dobrý. Teď máme prostě přátelský vztah a staráme se o to dítě, střídáme si ho a je to dobrý. Ale jako v jednu tu chvíli mi řekla, mě prostě umřel manžel. Já prostě prožívám takovouhle jako tragédii. Já jo, byla úplně prostě jako zdrcená a brala to, že jí umřel manžel a místo něho nastoupila nějaká prostě šílená, brutálně nesympatická, afektovaná, prostě extrovertní paní, jo. Místo toho jakoby milovanýho manžela. Takže tohle... To slyšíš, Lenko, velmi často. Jo. Já si pamatuju, že třeba jsem seděla se svými kolegy, psychoterapeuty, se kterými se známe, a jedna kolegyně mi řekla, víš, co ti nemůžu odpustit? Ty jsi ho zabila. Jako, jo, že prostě jako sebe původně, že jo. Takže to bylo takový, jako tohle z toho tématu vždycky já, pro ty lidi je to skutečně, jako by ten člověk odešel, že není. Jo, ale je zvláštní, že na jednu stranu ty lidi okolní vlastně mají takovou snahu říkat, ne, já chci svýho vnuka, já chci svýho kluka, a nedokážou si uvědomit, že pro toho trans člověka je to vlastně to samý, že on je někdo jiný a je to vlastně hrozný, že je někdo jiný. To je pro ně to samý jako ta změna, ale nedokážou si to uvědomit, že je to stejný. Janí, jak ty to vnímáš tu... Ještě vlastně jako Míše na začátku tranzice, že jo, ale jako už to, máš tenhle ten pocit, že jako manžel odešel a přišel někdo jiný? Taky jsme takovýhle věci jako řešili, já v sobě teda jsem měla taky takový stav, jako přišla jsem o svýho Míšu, ale já jsem měla takový to, jako že jsem o tom nemluvila, protože já nejsem ten typ, že jsem nechtěla jako zraňovat toho dalšího milovaného člověka, který v podstatě se mi mění před očima. Máte dotazy? Zase někdo? Znova připomínám, že to je jedinečná příležitost a že určitě nějaký dotazy máte, protože to by bylo nemožné, abyste neměli, když jste tady v přítomnosti trans lidí. Já mám teda drsnou otázku. Co, jako, kde operace? Mám trans dceru a řešíme, jako, že v Čechách nebo třeba v Thajsku se říká. Já jsem prostě schopna odvídat peníze na dům, nebudu dělat fasádu, ale právě, že prostě, že otázka teda ty operace. A otázka je jak formulovaná? Neslyšela jsem, že operace v Čechách, že se nedaří dobře, že jak? Já si myslím, že já těch asi lidí, kteří na těch operacích byli, znám asi spoustu zblízka, tím, že třeba jsem s ní v terapii. A já bych řekla jednu věc, že malinko je v tom i takový ten efekt, že co je doma, to vlastně není moc dobrý, znáte to. Jo, vždycky odborník je z jiného kraje. To máme vždycky ten pocit trošku, ale fakt je prostě ten, že u nás se používají nějaké 1-2 metody, které se používají a ty výsledky vždycky mohou být individuální. To tak prostě je, ale mám pocit, že si trošičku tak nějak říkáme, že v tom Thajsku to bude všechno ideální, ale tam jsou ty výsledky taky individuální nějaký. Jo, takže já si myslím, že se na to nedá normálně odpovědět. Nedá se prostě říct, že je to lepší tam nebo tady. Já si myslím, že znám lidi, kteří prošli tady operacema, jsou naprosto v pohodě a vedou i normální sexuální hezký život. Akorát, že to je přesně ta větší část, kterou nevidíte. Vidíte ty, kteří třeba měli nějaký problém a ty o tom potom mluví. A na první pohled to teda vypadá, že je lepší Praha, nebo lepší Ostrava, nebo lepší nic z toho a odjet do Thajska, protože se to někde nepovedlo.
Já vím, že to není stejný jako jiný druh operace. Není, protože vás operujou na některých zvláštních místech pro nás lidi, ale fakt je ten, že je to stejný, jako když vám operujou hrudní koleno nebo něco. Může se stát, že to není úplně v pořádku. Přes veškerou zručnost operatéra a další věci, prostě to dopadne nějak. Tak to prostě je. A vždycky říkám klientům, když se mě na to ptají, co si mají vybrat, tak já jim vždycky říkám, vyberte si to, čemu budete věřit. Protože už vaše víra v to, že to dopadne dobře, je obrovská podpora pro to, aby to dobře dopadlo. Toho se držte. Nic jiného nemá smysl v té chvíli řešit. Jo. No, já osobně jsem se pro operaci jako nerozhodla. Nepůjdu na ní. Ale znám asi tři lidi, co byli v Thajsku, tam jsou spokojení velmi, jako v České republice, ano, masa lidí spokojená je, ale poměrně docela dost jako spokojeno není, nebo prostě měli nějaké komplikace a tak, a statistiku nevím. Nicméně prostě jako fakt je, že jako když je to hrazený na pojišťovnu, tak to nevytváří konkurenční prostředí. A prostě jako slovy Václava Klauze, jako ta neviditelná ruka trhu prostě působí. A jako v tom Thajsku prostě jako tam funguje neviditelná ruka trhu a jako když někde je konkurenční prostředí, tak je větší snaha a větší kvalita. Prostě je to tak, jako není to moc jako asi jako populární názor v nějakém levicovém prostředí, ale prostě je to tak. Někdo mi říkal svýho času, že říká, no to je nějak zašitý, víš, co to je na pojišťovnu, s tím se nikdo nemaže. Jo, takže v tomto smyslu, ale já si myslím, že říkám, jo, já tu masu taky nemám zmapovanou, Lenko, ale jo, mám prostě pocit, že většina lidí, kteří absolvovali operativní zákroky tady, tak je spokojená. A tím nepopírám, že nějaká část, většina asi jo, ale jakoby ta část, co spokojená není, nebo co mají nějaké následky, nebo prostě se to z různých jako případů nepovedlo, není jako úplně marginální. Jo, jako, nebudou to jako úplně prostě jako desetiny procent, ale bude to jako není to úplně jako zanedbatelná část, jo. A já jsem třeba spíš měla pocit, že tady právě v těch českých médiích jako mluvili hodně ty lidi, kteří právě byli spokojení. A já jsem třeba jako měla v tom svém pořadu jako Peťu Nitku, modelku známou, která prostě, já nevím, byla u Krause, byla v těch médiích hodně, a ona až po natáčení mi řekla, jako mezi čtyřma očima, hele, já jsem vlastně měla jako strašný komplikace a bylo to brutální, ale já to nikde neříkám, protože nechci jako odrazovat jiný holky. A teď jsem s ní teda zaznamenala rozhovor, který nedávno měla na nějakém internetovém portálu, a tam už to řekla. Tam už té redaktorce řekla, že to nebylo růžový a že jako teď už je to všechno v cajku, ale jakože měla pocit, že se zblázní potom. Ono jsou tam totiž dvě takové věci. Jedna věc je, jak vypadá ta fyziologie, potom jestli se podaří, protože to je skutečně od takových věcí, jako jak se to podaří udělat tvarově, jak vypadá hloubka neovagíny a podobně. To jsou ty instrumentální věci, které se při té operaci nějak musí podařit a ten chirurg je musí umět a ta fyziologie to musí umožňovat. Pak je samozřejmě ta pooperační péče, kde může dojít u určitého počtu lidí k různý prostě částečně sepsi, zánětu a podobně. To se prostě děje reálně. A pak je tam druhá velká část, která vypadá jako, že tam není, a to je potom výsledná sexualita. Protože já jsem, když jsem se setkala s některými lidmi, kteří byli hodně vyhranění, že říkali, ne, to bylo špatně, špatně to udělali, tak nakonec to jejich hlavní roli hrálo to, jak oni dneska vnímají svoji sexualitu, jak to vlastně mají. Jo, a já bych tomu asi řekla jednu věc. Já mám takovou, někde jsem to už říkala, takovou přednášku na téma vývoj sexuality u trans lidí. A ono hodně závisí na jejich představách, protože někdy se stává, že když člověk do té proměny jde, je trans, je to v pořádku, je to třeba opravdu, bavíme se v podstatě teď v tomto případě operací o holkách téměř jednoznačně, jo, tak vlastně oni, když do toho jdou, tak jejich představy o tom, jak bude vypadat jejich sexualita, je mužská. Je mužská představa o tom, jak vypadá ženská sexualita. Ale mužská představa ve vší úctě k mužům, mužská představa o sexualitě
o ženské je trošku jako neúplně přesná. A když jim ty představy zůstanou a tak trošku si na tom trvají, tak najednou se může stát, že jedna klientka říká, já jsem o svoji sexualitu úplně přišla. Ale ona svoji sexualitu možná má a možná ji má tak, jak ženy mají sexualitu. Jenom ten její způsob pohledu na to je vlastně úplně jiný. A pak řekne, ta operace je nepodařená vlastně. A z toho to někdy vyplývá i špatný hodnocení. Pokud není to hodnocení opravdu dáno tou rekonstrukcí, že se nepovedla, anebo došlo k nějakým zánětlivým procesům nebo něčemu takovému, to už samozřejmě to je pak problém. Já jsem právě byla před lety na nějaký přednášce, to bylo před třemi lety, co vlastně Valencia teďka jako řeší. Takže vlastně na té přednášce jsem se dozvěděla, že tohle je vlastně problém velký. Vlastně ta přednášící právě měla taky velký strach jít do té operace, tak jsem si právě říkala, to bylo lepší, kdyby ta Valencia jako nešla, jak ty jinak do té operace. A ona mi vždycky, když jsem se jí zeptala, na to tak říkala, že se o tom nechce bavit. A teďka právě řekla, že se rozhodla pro tu operaci, ale říká, že by radši prostě někde cizině. Ono jako vzhledem tomu, že máme covid, tak je možné, že se jako v České republice ani nedočká, jo. Protože je jako, jsou ty čekací doby prostě, že nikdo neví, jestli se dostane na operaci za rok, za dva, za tři. Je to prostě úplně jako uzavřený. Jinak jako, komukoliv jsem to říkala, že mám dítě jako trans, tak všichni říkali, jo, někoho znám. Takže já jsem měla pocit, že je víc lidí trans, jak covid pozitivní. Protože neznal jsem prostě lidi covid pozitivní. To je ta sociální bublina. Ale já vás tady zdravím, mně to přijde úplně fantasticky, protože jsem se snažila na tenhle stage neúspěšně dostat nějakého rodiče trans dítěte a ono to takhle jako vyvstalo samo prostě jako v hledišti publiku. Nechtěla byste k nám nahoru popovídat? Já teda nevím vůbec, kolik je hodin, já nemám vůbec žádnou... Jako jak dlouho už si povídáme, hodinu a půl? Aha. Ale tak jestli vás to furt baví, tak mě to asi taky baví. Myslím si, že za první třeba jako moje dítě to neřeší jako vůbec práci, tak mám pocit, že ono spíš řeší nějaký svoje psychické problémy, které se takže třeba byla i v nemocnici v Bohovicích. Na jedno oddělení se vlastně dostala tam, to je úplně úžasné, ona vlastně teda ještě, že má, jako, že ještě furt jako, má neutrální jméno v občance. Můžete se zeptat na věk, jenom orientačně, ty dcery, 25. Mhm. No a tam vlastně tam bylo, tam byl úžasná ta primářka, takže možná, že to měla sama na pokoji byla a pak byla i vlastně, než možná byla, to už jsem pamatila, každopádně pak byla i na pokoji s holkami, což bylo úžasné. Pak bohužel teda se dostala jinak, kde zažila i šikanu do té doktorky. A tam teda jako to bylo hnusné, že pak teda ona tam to utekla. Byl teďko nedávno byl ten případ, že tam byla znásilněna mladší transholka a teď se to řeší u soudu. No, takže tohle to jako, no, to je prostě problém. Ale jako ne, asi to není, je to, není to otázka, že jo? Máte nějakou otázku? Jako teda, jako byla jsem úplně šoko, že byla tam přijatá, že to vstřícně bylo, že byla jsem říct, tam umožnil potom jít i na tom, že v ženském pokoji, to bylo fantastický, ale teda jako, že největší problém asi je u těch politických stran, což je hodně. Tam by měli mít nějakou osvětu, že to stává jak ve středu názory. A potom další třeba ty někteří ty odbory, jak mám starší dceru, která má sociální hobby, takže to prostě, to je hrozný. Ty odborníci psychiatrie, psychologie, jak se dokážu prostě chovat. Nejenom trans, jo. Vlastně i já jsem měla, že to dítě sociální fobie, prostě to bylo hrozný. Šikana na ní, na mě, to je to, a jsou to odborníci, takže no, já bych řekla, že i ty lidi se prostě buď se chovají neutrálně, nebo jako chápou, že to je nějaký problém. Já bych řekla, že Česká republika je tak na pomezí opravdu v tomto smyslu mezi západem a východem. Já vůbec nechci říct, že to, co je na západě, je dobře a na východě je špatně, to ne. Ale co se týká tady těch psychooborů,
tak skutečně ještě v podstatě před pár lety to bylo takový tabu prostě. Jo, pomalu bylo obvyklý, že když ten člověk přišel s něčím takovým, tak mu řekli, ne, ty máš psychický problémy, dostaneš antidepresiva, je to prostě, bude to dobrý. Že jo. A až v těch posledních letech se ty lidi tak nějak jsou doškolováni nebo začínají získávat ten pocit, že to není opravdu nemoc. Oni to tak měli jakoby daný jako nemoc, která byla nutná léčit a ještě nějakým někdy hodně drastickým způsobem. A v tomto se to projevuje. Je prostě, i v Transparentu si vedeme takový adresář lidí, který s trans lidmi pracují, ať už jsou to psychologové, psychoterapeuti a podobně, kteří už za sebou něco mají a tomu tématu rozumí. Protože pořád v České republice se vyskytují ty případy, kdy ten člověk přichází někam i k nějakému člověku, který má poměrně hodně klientů, je vyhlášený a podobně, ale s tím tématem nepracuje a dokonce je pro něho až nepříjemný s tím pracovat a v té chvíli říká, to je v pohodě, až vyřešíme vaše konflikty s rodičema, tak už budete zase normální kluk. A to je prostě špatně. A do toho vlastně lidi, kteří v tom dělají, ať už jsou to teda psychoanalytici, psychoterapeuti, psychologové, tak musí ještě odvést kus práce v pochopení toho v České republice. Tak to prostě je. Jo, a bude to nějakou dobu bohužel trvat. A ty informovaní odborníci přibývají, protože tady náš spolek Transparent spolupracuje s Národním ústavem duševního zdraví a ve spolupráci s tímhle ústavem vzniknul projekt, který se jmenuje Switch, on je mezinárodní a v rámci tohoto projektu se právě proškolují tyhle ty psychologové, psychoterapeuti a teď v tuhle tu dobu to probíhá, jsou prostě třeba nevím, nějaký víkendový kurzy a podobně, takže... Já v tom projektu jsem taky, že jo, a ty lidi jsem školila a i pro mě bylo překvapivý, že přesto jsou to lidi, kteří mají třeba dlouhou praxi, hodně tématům kolem psychologie, psychiatrie rozumí, tak vlastně po té 3-4 hodinové vlastně přednášce a diskuzi, tak oni potom o přestávce přicházejí a říkají, no tady ty věci já to vůbec nevěděl, jo, třeba, vůbec jsem to nechápal, jo, takže vlastně přesto, že ten člověk jakoby to téma dělá, tak tomu vůbec nemusí rozumět. Jo, no, to je takový, protože odborníci, kteří se zabývají trans lidma, tak to je taková jako jejich častá vlastnost. Chtěla jsi k tomu ani něco dodat? Tak držíme dceři palce. Víš, teda hledáme právě, já bych se pak vás zeptala na kontakt, protože hledáme právě psycholožku, protože... No a já jsem teda taky v ten první moment měla pocit, že přijde, já jsem jí říkala, Ježíš, já přijdu od tebe, jo. Přesně ten, a to bylo to zase trvalo jenom chvíli, jo, nebo nějakou dobu, no. Tak jsem měla pocit, jako, že mě vyrvali všichni, protože to byl úplně chaos, jo. Teďka já jsem pak, jo, že mě vyrvali všichni orgány z těla, jsem měla pocit. Potom jsem nějakou dobu, jsem říkala, jako obráceně, jak jsem to učila, jí říkat jako lá, tak jsem mužům říkala, jako, všem mužům jsem takhle říkala, nebo jsem říkala, o sobě jsem říkala jako L, jo? Takže jsem si to, ten mozek to musel zpracovat, jo, prostě to. No. A my teda řešíme jako, spíš jako teda, jestli bych si pak na vás mohla vzít kontakt, že... Můžeme se potom pobavit, až to skončí. Ale pro ty rodiče je to vždycky těžký. My jsme tady vlastně to měli postavený tak, že pro partnery, jaký to je, ale pro ty rodiče je to obrovský stres. A stejně tak jako pro ty partnery. A je fakt, že někdy si to lidi, kteří procházejí tou změnou, neplně uvědomují, protože zase mají obrovský stres toho sebepoznání, toho, že se museli vyoutovat, že to museli říct, to je jako někdy děsivý. A v té chvíli vlastně přicházejí a říkají, tak já to mám takhle, já jsem vlastně kluk a teď hodně očekávají, že to okolí přijde, ale pro to okolí vlastně nastává ten stres v té chvíli a je obrovský vlastně a oni se s tím teď musí poprat. Takže máte takovou situaci, dvě totálně stresované strany, jo, buď dva partneři, anebo rodiče dítě. Jo, a v tom samozřejmě pak se můžou stát různý někdy i špatné věci, protože kdyby tam byl jeden s chladnou hlavou, ale tam žádný chladný už není v té chvíli, jo, tam jsou dva vyděšení v podstatě. Jeden z toho, že se vyoutoval a druhý z toho, že vlastně ten druhý je někdo jiný. Jo, a děsivý to je z obou dvou stran. A já si myslím, že by vždycky ty lidi měli
prodělat aspoň nějakou podpůrnou terapii pár hodin. Ono to vždycky vypadá tak, že my terapeuti si děláme reklamu, jo, že to je jako dobrý, tak každýho vezmeme a budeme mít víc peněz, ale obecně já vždycky říkám, není úplně dobře, aby ten člověk vyrazil rovnou na sexuologii a vlastně všechno ostatní nechal tak, protože terapie ani nevyřeší všechny vaše, takto, změna, ta tranzice nevyřeší všechny problémy. Já samozřejmě vaše dítě neznám a ani bych tady o tom nechtěla mluvit, ale řeknu tohle. Někdy rodič přijde a má pocit, že až jeho dítě bude někdo jiný, tak se všechno změní. A ono fakticky se nic nezmění. Ty problémy, které třeba to dítě mělo, ale jinýho rázu, ty všechny zůstanou. Tou tranzicí se vyřeší to, jak se k tomu dítěti chovají ostatní, jak ono vnímá sebe, vlastně jak může třeba, když je ještě malý, mluvit před tabulí, že může říkat, že si může říkat ženským rodu, ale ten zbytek věcí, který ho trápilo, mnohdy i zostřený tou tranzicí, jako, tak prostě vlastně zůstanou. Jo? A proto si myslím, že by bylo dost dobrý, aby když ty klienty do té tranzice pouštíme, tak aby jsme jim udělali alespoň nějakou podpůrnou terapii, aspoň trošinku, aby se s tím mohli srovnat. Já vám každopádně moc děkuji, že jste to tady dneska pozdílela, že jste to sem dneska přinesla, to téma, že nakonec... Já jsem ráda, že se můžu jít, protože jako pro mě to je vždycky takový, jako vlastně jsem na druhý přenesu po letech, jo. Zase prostě, že teda jsem se mohla zeptat na to operaci, že prostě, protože jako takhle, že ještě vlastně, že ono to je, že ten rodič má o to dítě, já jsem se chtěla naučit box, jo, protože jsem myslela, že všichni budou na ulici napadat, jo, tak jsem chtěla jít takovou se naučit, že budou chránit boxovat, budou prostě to lidi, ale nikdo na ulici neboxuje, no. Já, jak mám ten svůj YouTube kanál, tak dostávám zprávy různě od lidí a teďko nedávno mi právě psala paní, která je taky jako maminkou trans dítěte, asi teda jako mladšího, ona mi říkala, že právě byla hrozně ráda, že jako v tom jim pořadu viděla jako trans lidi, co to mají za sebou a že jsou v pohodě, že prostě žijou normální život a že to je jako to, protože jako měla pocit, že to bude, že její dítě bude prožívat strašný jako horor. Jo, a že jí to vlastně jako pomohlo to vidět, jako že to vlastně může být i pohoda. No, jaká to je pohoda? My, jako my dvě. Ne, jo. Já nevím, jestli je to pohoda, Lenko. Jo. Já si myslím, že to je děsivých několik let. Je to děsivých několik let, ale pak já, je to já pohoda. Já vždycky říkám, že já bych nejradši ve vší úctě všechny trans klienty odradila od tranzice, jo? Protože s kým říkám, víte, do čeho jdete, víte, jak je to těžký. Jako, jo, oni mají někdy pocit, kolegové, že my, kteří se tím zabýváme a ty klienty máme, tak jsme celý jako vysmátí, když ten klient přijde a řekne, já jsem holka, tak my hned, jo, tak jsi holka, teď ho začneme někam směřovat. To tak vůbec není a tak to vlastně nefunguje. Ani to není úkolem terapeuta toho člověka někam směřovat. A vlastně vždycky říkám, je to hrozně těžká věc, na cestu, na kterou se vydáváš. A ta operace je těžká. Jo, prostě o tom někdo mluví hrozně senzačně, jak to bylo úžasný a co potom. A někdo se k tomu nevyjadřuje, ale reálně je to operace. Je to operace na velké části těla, je bolestivá a je těžká. Ale ten člověk ji potřebuje a když se zvládne, tak mu umožní normálně žít. To je na tom to podstatný. A ty rodiče se vždycky o ty děti bojí. A ty děti se bojí ty operace. To je jako normální. Se možná rodiče bojí toho, že třeba to dítě se teďka se mýlí, že se to bude rozmyslet, jo, třeba. To je strašně jako častý a mají pocit a třeba ta moje manželka měla ten pocit, že když se jako zajdu na sexuologii, že mě tam jako vyšetřej a že mi to jako potvrděj, anebo spíš teda, že mi řeknou, že ne, že jsem se jako mýlila, jo, přitom takhle to prostě nefunguje. To rozmyšlení je velmi, velmi v malém počtu případů a někdy říkáme, že je otázka, jestli tam proběhla správně diagnostika, protože na ten počet lidí to jsou opravdu naprosto mizivé promile, kdy ten člověk přijde. A navíc to nelze takto hodnotit, protože ono totiž si třeba uvědomit, že ten člověk třeba jde v 16 do tranzice a přijde v 18, takový případ jsme třeba měli loni, přijde v 18 a řekne, ne, já nejsem.
Jo, ale a v té chvíli se řekne tak, a to je ten případ, jako přesně je třeba to blokovat, aby to ten člověk rozmyslel a podobně. Ale je třeba si uvědomit jednu věc, tomu člověku je 18, on teď říká, já to asi tak nemám, chci pryč, chci do detranzice. Ale nikdo nevíme, jak bude fungovat v 25. Co když skutečně je to taková ta vlna, která u těch trans lidí probíhá, přesně jak tady jako popisovala jste, kdy říká, tak já jsem ženská, já vlastně nejsem ženská, až nakonec doinklinuju toho, do toho, že jsem. A ty důvody, proč ty vlny vlastně jsou a to přepínání jsou intrapsychický, jak se s tím ten člověk vyrovnává, co se kolem něho děje a podobně. A my vlastně u toho případu detranzice, který mu je v té chvíli, jak říkám, třeba 18, 19, on říká, je to špatně, vůbec nevíme, jak to bude, až mu bude 25, 30. Ale teď to hodnotíme, takže ten proces byl špatný. To je špatný hodnocení v té chvíli. Lepší je si říct, nic o tom nevíme. Nevíme, proč se to stalo. Jo? A ani nemůžeme očekávat, že tento proces bude vždycky 100%. To by byla taková jako genialita. Jo? Všechny procesy, které tady probíhají v lékařství, mají jenom nějakou pravděpodobnost úspěchu. Tak to je vždycky. Prostě. A u jiných to nekritizujeme. Prostě to bereme tak, že je logický, když jsem použila tu operaci kolen, opravit těm tisícům lidí kolena, i když to u třech nevíde. Prostě. Protože je to nutný. Jako, ale tady u toho to kritizujeme, říkáme, jestli to aspoň u jednoho nevíde, tak to zatrhněme a nedělejme to. To je zvláštní, že u jiných věcí to neuděláme. Ono to totiž jako nejde měřit, jo. Ono to jakoby vůbec ta jako diagnostika sama o sobě je strašně jako kontroverzní, protože jako psychická záležitost, ta diagnostika spočívá na pohovoru, na tom, jak odpovídáte na otázky. Jo, já jsem přesvědčená o tom, že bych dokázala naučit nějakého herce co by tam šel se skrytou kamerou a prošel by, normálně by dostal to razítko. Já z té své sociální bubliny vím o 5 lidech, co jako šli do detranzice, asi se 2 nebo se 3 si jako píšu a jeden případ mám v tom svém pořadu, jakože to je rozhovor s někým, kdo do té detranzice šel a tahle ta slečna normálně prošla přes tu fifkovou a vajse prostě jako úplně v pohodě. A pak přišla za tou fifkovou a jako tady řekla údajně teda, že ona je první případ, kterým ona jakože to, a přitom já vím jako o dalších, jo, co byli u fifkový a prošli tou diagnostikou a pak si to jakoby rozmysleli. A jako zase ty důvody budou jako strašně individuální, jo. Ale problém je, že to fakt jako, že to je prostě v té hlavě, že to je ta psychika a že neexistuje žádný přístroj, jako kam se dá kapka krve a ono vám to řekne nějaký číslo, jo. To prostě není, takže jako, ta, jako z principu ta diagnostika vždycky bude prostě na takový, jako bude taková vratka a jde o to, aby ten člověk si třeba pomocí nějakého psychoterapeuta opravdu jako uvědomil sám sebe a on učinil to rozhodnutí. Ten sexuolog to za nás jako neudělá, to rozhodnutí. Já si ale, Lenko, nedokážu představit, že by někdo prošel třeba 2letou psychoterapii a dokázal by to 2 roky hrát na toho terapeuta. To podle mě vůbec není možný. Jako já teď myslím půlhodinový pohovor u Vajste. Ano, ano, ano. Když se bavíme jenom o té návštěvě sexuologie, já si dokážu představit, protože to tak mezi lidma koluje, mezi trans lidma, co mají říkat, kdy mají říkat a jak. A skutečně to zafunguje. Ale pokud ten člověk jako jde do terapie, tak to nezafunguje. Tam se ukáže, jaký je a opravdu, co chce. Pane doktorko, já si myslím, že se mýlíte, že to... Já jsem terapeutka, nejsem lékař, ale dobře, děkuju. Já si říkám, hlavně si myslím, že těch terapeutů jako, je strašně málo. A taková ta jména známa, k těm se člověk ani nedostane, ani neodpovídají na maily, neodpovídají na SMSky, neodpovídají vůbec, takže vy nemáte skoro šanci se k někomu fundovanému jako dostat. Jo? Já mám doma teda transkluka. Takže vím, o čem mluvím. Kluka myslíte jako dítě, nebo přítele? Dítě. Takže, aha, tak se nám to tady začíná... 15-letého a opravdu jako to v martýrium, jako s tím hledáním opravdu nějakého terapeuta, kterého jsme vlastně pak ani nenašli, jako že chodí prostě nějakého stacionáře k takovému sympatickému terapeutovi, teda, ale myslím si, že pokud ten člověk není trans, ten terapeut, takže ani vlastně to nemůže pochopit.
že se do toho nemůžem cítit jako úplně 100%. Těžko říct, Andreo, ty máš volat. To je těžká věc, my jsme na to vedli spoustu jako diskuzí, protože pak je ten, že u některých povolání je to důležitý a u některých ne. Prostě určitě nebudete chtít stavět dům od člověka, který dům nikdy nepostavil. To je prostě pravda. Na druhou stranu nevím, jestli budete chtít léčit schizofrenii u schizofrenika. To je prostě těžko říct. Takže je určitě dobrá každá zkušenost, ale za předpokladu, že ten člověk už je potom v pořádku. To je takový to dělítko. Můžete být trans, můžete být terapeut, proč ne, ale musíte mít tu tranzici a všechny ty věci se sebou vypořádaný. Jinak nemůžete pracovat s trans lidma, to prostě nejde. Ve principu je zatáhnete potom do nějakých spíše osobních věcí a vašich osobních představ. Takže nemusí to být vždycky výhra. Jako jo, to, že tím ten člověk prošel, musí být prostě už v pořádku a srovnaný, jinak tam být nemůže. Andro, jak vypadá tvůj diář? Ne, tohle se nemá být reklama na můj diář. Promiň. My máme tady terapeutku, která je trans a má určitě diář, jo? Já určitě diáři, kdyby to byl ten chlap, že prostě pro toho kluka, aby tam bylo prostě, protože nechce chodit ty ženě, jako. No, moje strašně těžký, moje trans holka chce chodit zase k ženě zase. No. Pro mě důležitý. No, protože předpokládá, že ho ten druhej pochopí. No. A jako opravdu ty kontakty nejsou a ani psycholožka, teda psychiatrička, který jsme se dostali, tak na nás koukala jako a říkala, že to se budu muset něco zjistit jako o tomhle tématu. Jako, že prostě opravdu ta pomoc jako je strašně nedostupná. Určitě se v tomto obraťte na Transparent, protože Transparent jako vede ty kontakty na psychologie a terapeuty a jejich víc, není jich moc, jejich na prstech možná jedný, dvou ruky, který vede, ale ty kontakty vám vlastně dáme, pokud si napíšete. Nejsou veřejně na webu, ale jsou na vyžádání. No, to moje dítě je taky docela šikový, takže si dokáže najít, jako, takže na té vaší přednášce, která byla asi před, kterou organizovala paní Fivková, asi před 3 lety, nebo tak v sexuologickém ústavu. Ano. Jestli se na to vzpomínáte. Aha. Aha, prosím? Ano, vzpomínám se. Jo. No, tak teď nevím, co jsem chtěla říct. Ale že vlastně už v tom se snažíme zorientovat nějakou dobu a od pana doktora Procházky jsme dostali teda kontakt na nějakou paní terapeutku, která prostě opravdu to bylo neprůstřelné, jo. Takže jsme byli v podstatě oba dva takový jako bezradný a tápali jsme. Nakonec si teda ten můj syn našel jako sám někoho a zafungovalo to. Ten člověk mu nic moc neprobíraj, nevím, jaká je to forma terapie, ale prostě dělá mu to dobře, prostě si má jenom s kým popovídat. Takže jako tohle to funguje, i když si myslím, že jako člověk, který byl větší odborník, jako by se hodil víc. Buďte šťastná za toho, když se rozumíte úplně. Jako jo, opravdu, já jsem ráda, ale myslím si, že to mělo ještě předcházet prostě té sexuologii a vůbec. Jako, že si myslím, že prostě ta psychická pomoc jako předtím, než to dítě začne řešit hormony a než začne řešit prostě operace a tohle, protože by ta terapie teda měla být asi nějaká delší. Já si myslím, že těm sexologům vlastně přicházejí dva typy lidí. Jo? Jeden typ jsou ti, co mají o sobě úplně jasno a jdou si tam fakt jenom pro ten recept. A to byl třeba můj případ. A pak jsou lidi, kteří tápou. A pro ty lidi vlastně to není jako vhodná věc jít vlastně jako první k sexologovi. Ty by měli nejdřív absolvovat nějaký takovýhle prostě sezení, několik sezení prostě u terapeuta, aby prostě pochopili sami sebe a šli tam pak taky už jenom si vlastně pro ty hormony, když už mají v sobě jasno, můj názor. To je to těžké u těch pubertáků, že oni jsou si nejistí úplně ve všem a těžký rozlišit prostě, co tam, jestli to nejistota jako v tom genderu, nebo jestli tam je ještě spoustu dalších sociálních nějakých jako věcí. Vždycky jsou tam všechny. Vždycky jsou tam všechny, jasně. No,
No jako je to, jako ono to vypadá, že prostě otevřená na náruč a všichni vám pomůžou, ale pak nakonec vlastně se nemůžete doťukat na žádný ty dveře. Tak ale je vidět, že nakonec jste se doťukali, což je dobrý, protože já znám případ psychiatra, ke kterému se kvíčo člověk dostal a ten ho 5 let léčil testosteronem, aby byl větší chlap, aby ho to přešlo. Aha. Takže děkuji, že ještě jsme potkali správní lidi. Tak a už začínáme být takový unavení všichni, jo? Já bych možná dala prostor poslednímu dotazu. Poslední dotaz. Nebojte se, že budete jako, jo, není to nějaký, to není jako s poslední cigaretou. Poslední dotaz je v pohodě. Určitě nějaký máte, říkejte, že ne. Nebo fakt ne? Tak ne? No, jo. Dobře, tak jedem. Rodinní příslušníci samozřejmě by taky potřebovali neuvěřitelnou oporu, že jo, a stojí to jako všechno hodně peněz. Takže to, aby opravdu si člověk pořídil zlatý důl na to. Já se rodinnýma s příslušníkama bych řekla, že se dá najít i běžný terapeut. Zkuste běžný psychologii. A určitě se vyplatí stavební spoření. Tamhle při tranzici, podle mě nejlepší věc, co poradit, jako stavební spoření. Stavební spoření, přesně, jakoby v okamžiku, kdy začnete uvažovat o tranzici, běžte do banky jako první věc a pak se objednejte na sexuologii. Tamhle pán vypadal, že by měl ještě ten poslední dotaz. Zeptat já, jestli mám to správně, tak ty jsi vlastně prodělal coming out ještě předtím, než jsi začala s tranzicí. Je to tak. A jestli máš nějaké doporučení pro lidi, kteří s tím začínají, nebo třeba i pro jenom s Míšou, nebo i Andrea, co byste doporučili, jak ten coming out udělat i pro širší okolí? Já si jako myslím, že žádný jako ideální doporučení není, že každému prostě vyhovuje trošku něco jiného. Každý člověk má trošku jinou náturu, každý jako to má trošku jinak. Jo. Spousta lidí třeba jde do toho, že začne brát ty hormony a pak se teprve začne outovat. Měla jsem v tom svém pořadu transženu, který je přes 50 a teda říkala, že začala brát ty hormony a ona to, ta manželka na to přišla, že prostě začíná vypadat divně. Takže s tím musela ven. A já jsem se takhle rozhodla, protože já jsem měla pocit, že když se vyoutuju v tu chvíli, kdy jsem ještě vypadala úplně jako fousatej, chlupatej chlap, takže když to udělám, tak potom můžu začít dělat ty věci právě, které jsou na mě vidět a nebude to už vzbuzovat žádný podezření a žádnou šuškandu. Jo? Že prostě když pak přijdu do práce a už budu mít oholený ruce, tak jako všichni budou vědět, co se děje a nikdo nebude jako, prostě nebude to vzbuzovat tu nežádoucí pozornost. Ale je pravda, že to zároveň jako bylo těžký, vlastně jako by ten fousatý a chlupatý chlap tohle sdělovat. I když já jsem se v tu chvíli jako kdyby outovala o svojí budoucnosti. Já jsem ještě neříkala od teďka jako s těma fousama mi říkejte Lenko, já jsem říkala, že jako tohle nastupuju a časem budu Lenka. Takhle jsem to udělala, že jsem jako by outovala svoji budoucnost v tu chvíli. Chcete k tomu něco dodat? Já možná řeknu k tomu jenom takovou poznámku, jak říká Lenka, ono je to vždycky jako různý, ty lidi reagují různě, ale to, co se tam velmi výrazně projevuje, ten člověk, když se jde outovat, tak má vždycky obrovský strach a vždycky na té terapii říká, jak to všechno bude, říká, tak já teď půjdu za šéfem, no to bude, jako jo, to je konec, možná mě vyhodí z práce, já teď půjdu k rodičům, no to bude katastrofa, že jo, jo, a ono to totiž téměř vždycky tak nedopadne. Nemyslím to, že někoho vyhodí, ale ten proces obvykle ty lidi vůbec neodhadují. Oni se ho hrozně bojí, toho procesu, malujou si ty čerty na zeď, co vlastně bude. A ten proces téměř vždycky bývá úplně jiný. Ty lidi zareagují většinou velmi nepředpokládaně. U lidí, který předpokládáte, že vás rovnou zaškrtí, tak zareagují třeba vstřícně a podobně. A někdy mám pocit, že největší problém coming outu je skutečně ten vlastní strach. Tím neříkám, že se nesetkáte s velmi špatnou reakcí. Může se to stát. Ale většinou si ty lidi malují opravdu čerty na zeď.
Tak a já děkuju, Andreje, děkuju za poslední otázku, děkuju za poslední odpověď. A ještě než se rozloučíme, tak vás musím pozvat do kina, protože jsme na festivalu Mezipatra, což je filmový festival. A já teď samozřejmě nevím ty datumy a časy, ale vy si to určitě najdete. Teďko jsou dva zajímavý filmy na festivalu Mezipatra. Jeden se jmenuje Lola, druhý se jmenuje Vzdálená. Landlock se jmenuje anglicky, myslím, že v tom českém překladu je to Vzdálená. Tyhle dva filmy jsou zajímavý tím, že mají oba dva, já nevím, jestli se ty režiséři domluvili, nebo jestli je to úplná náhoda, oni mají úplně stejný děj, ale jako úplně z jiného pohledu. Oba jsou o tom, jak jede rodič a dítě a jeden z nich je trans a jeden ne a jedou v autě s urnou vysypat popel k moři. To je děj obou těchto dvou filmů. Ta Lola je, myslím, belgický film, kde jede trans dcera se svým otcem a jedou vysypat jako o popel nějaký ty zemřelý mámy. V Belgii jedou k moři, prostě napříč Belgii a prožívají během toho té cesty, toho road tripu, prostě objevování, nějaký napravování toho vztahu a objevování sebe navzájem. A ten film Vzdálená, to je vlastně jako případ, kdy zase dospělej chlápek vyhledá svého otce, který mezi tím se stal transženou. Oni se vlastně neviděli od jeho 13 let a jedou zase napříč Amerikou k moři vysypat popel prostě mámy. Jo, takže je to všechno prostě jako urnová road movie oboje. A oba ty filmy bych vám vřele doporučila, takže se koukněte do programu. Tak můžete jet na Macháč prostě s trans dcerou vysypat, můžete se u toho natočit na iPhone a můžete tady do festivalu Mezipatra příští rok se účastnit soutěže. A třeba vyhrajete, protože evidentně tenhle ten scénář je nějak jako populární. Myslím, že všichni jako trans lidi mají potřebu jezdit k moři sypat urny, jako jo. Takže to. A tím bych to tak uzavřela. Já vám moc děkuju, vám všem, co jste tady s náma dneska byli, dávali jste skvělý dotazy. Děkuju Janě, děkuju André a mějte se krásně, hezký večer a šťastnou cestu domů.